Ve dnech 8. až 10. září se uskutečnil na pražském výstavišti první ročník jediného odborného veletrhu zaměřeného na péči o seniory v České republice. Účastnilo se více než 90 vystavovatelů, kteří vytvořili bohatý, odborný i kulturní doprovodný program. Myšlenku pořádání veletrhu s touto tematikou podpořila řada odborných organizací a sdružení, jako například Asociace poskytovatelů sociálních služeb České republiky, Česká Alzheimerovská společnost nebo Česká asociace pečovatelské služby. Záštitu udělilo Ministerstvo práce a sociálních věcí a Magistrát hlavního města Prahy. Přípravy podpořila i řada občanských sdružení v čele s generálním partnerem veletrhu občanské sdružení Život 90. Ředitel generálního partnera Život 90, magistr Jan Lorman, vysvětluje činnost této organizace. Snažíme se, aby život ve stáří byl co nejlepší, aby se mohl i dobře užívat, aby přes všechna trápení, která člověk ve stáří samozřejmě na sebe lepí, aniž by sám chtěl, tak aby se jich dokázal zbavovat, anebo aby aspoň dokázal ta trápení trošku zmírňovat. Prostě protože život si můžeme užívat skutečně všichni, a nejenom mladí, ale prostě všichni, kteří prostě stále žijeme a chceme žít. Takže proto Život 90 dělá různé služby, sociální služby, zdravotní služby, kulturní programy, je možné prostě bydlet u nás v domě Portus, je možné prostě využívat tísňovou péči, to jsou taková ty hlídací tlačítka, hlídací čidla, když někdo potřebuje si ohlídat jaksi svůj stav a není si jist, jestli se třeba neupadne, jestli nebude potřebovat zavolat pomoc. Jsou to samozřejmě linky telefonní, jako je senior telefon, což je jediná seniorská linka, která v Česku funguje non-stop a zadarmo, která má číslo 800 157 157 a je na ní možné volat v situaci, kdy si nevíme se životem rady, v situaci, kdy nás něco trápí a prostě jsme už na hraně, třeba už si opravdu prostě říkáme, to už jak si ten život nestojí za to, jak si skončit, a nebo i v situaci, kdy potřebujeme nějakou radu. To je další důležitá služba, kterou Život 90 dělá. Vydáváme časopis Generace, kde je o těch službách a o těch možnostech a samozřejmě i o různých zajímavostech plno stránek. 60 vydáváme ten časopis každé dva měsíce. A snažíme se, aby život starších lidí byl co nejlepší i tím, že vlastně děláme dny seniorů. Jsme vlastně teďka na dnech seniorů, které vlastně jsou vlastně už pořadí mnohé, protože jsme začali v roce 1993. Na veletrhu nemohli samozřejmě chybět ani zástupci občanského sdružení Rady seniorů České republiky. Rada seniorů České republiky je organizace, která vlastně pomáhá seniorům celé republice v určitých oblastech. Máme pobočky už v 7 krajích založený, aby jsme širším způsobem pronikli pro co největší základu našich seniorů. Děláme poradenskou činnost, právní, sociální, bytovou. Zabezpečujeme takové ty centrální záležitosti, že naše centrála je zapsaná připomínkovým řízením základních ministerstev. Náš předseda se zúčastňuje všech možných schůzí u ministrů, příslušných ministerstev, s kterými spolupracujeme. Čili máme dost širokou pracovní agendu a daří se nám, ale samozřejmě potřebujeme pomoc co největší základny našich seniorů. Na této výstavě bych chtěl pohovořit o problému samoléčby, která se vlastně týká všech lidí od každého věku, to znamená, vztahuje se i k seniorům, kteří samozřejmě trpí víc nemocemi než ostatní populace. Jsem napsal projekt, ve kterém si každý pacient může najít to, co ho trápí, najít si k tomu informace, najít si typické příznaky a to, jak se má chovat, co má dělat, kdy mají k doktorovi, kdy se může léčit sám, jaký jsou pravidla, co může používat dohromady například v kombinacích a podobně. Má tam
i sekci prevence, kde si vlastně může najít jaký způsob života nebo porovnat svůj způsob života s tím, co je doporučovaný odborníky. A ta informace je na internetu, zatím na stránkách www.samo-lečba.cz. Naše vozíky můžou používat naši zákazníci jak v dopravních prostředcích, tak i v supermarketech a usnadňuje samotný pohyb uživatelům se sníženou pohyblivostí. Tyto vozíky jsou bezúdržbové, člověk se akorát stará jenom o to, aby ten vozík dostatečně nabíjel. Ty baterky v tom vozíku jako takovém jsou gelové a ten vozík můžete nabíjet plně automatickou nabíječkou, která víceméně akorát jenom když ten vozík nabijete, tak automaticky odpojí, takže člověk se nemusí bát ničeho, že by v případě došlo k nějakému přetížení nebo přehřátí. Vy ten vozík necháváte zvětšinou večer nabíjet zhruba 8 hodin, když je ta baterka jako taková plně vybitá a můžete druhý den jezdit. Ty vozíky jako takový dojíždí zhruba asi nějakých 50 km, samozřejmě záleží na daném typu. Obsluha toho vozíku je naprosto jednoduchá, je to velice jednoduché intuitivní ovládání pouze stiskem jednoho prstu. Takže můžeme používat jak pravou, levou ruku, ty vozíky jsou vlastně jakoby montovány standardně vlastně ve dvou provedení, v případě snížené pohyblivosti jedné nebo druhé ruky. Ten vozík jako takový si sám brzdí, takže vyloženě máte akorát jenom tlačítko jako aerostatický plyn. Když ten vozík jakoby takový mačkáte čím dál tím víc rychlejší jedete. A samozřejmě, když ubíráte ten plyn, tak brzdíte. Ten vozík jako takový, když pustí ten plyn, tak automaticky zastaví. Člověk se nemusí bát v kopci, že by v případě něco došlo k nějakému převrácení nebo podobně. Může vám samozřejmě na tohleto přispět sociální odbor, je to na nenárokový příspěvek, ale až do výše 50% můžete dostat příspěvek od sociálního odboru. Na této výstavě nabízíme GSM GPS lokátory pro vyhledávání osob, pro monitoring pohybu osob, popřípadě pro přivolání si pomoci v nouzi. Jsou to vlastně lokátory, které nejsou určené pro žádné půl centrální ochrany. Je to volně dostupný, dá se to napojit na cokoliv. Ta informace můžou být posílané vašim známým, můžou být posílané na nějakou hlídací agenturu, může to být posílané na půl centrální ochrany, je to úplně jedno. Přivedla mě sem řádná smlouva, kterou mě organizátoři toho setkání tady nás, seniorů, pozvali, abych tady dopoledne a odpoledne uváděl tak jako program. No, uváděl. To je nejkrásnější řemeslo, pážecky přijdu, zaklepu pomyslnou holí a říkám, a nyní vystoupí. Jo, tomu se říká aniňák. Jo, tak to jsem já dneska tady. A samozřejmě, protože už mezi seniory patřím, bohužel už pár roku, tak jsem si říkal, nevadí, navštívím své spolužáky a vrstevníky. Toť vše.